вами тут рекордно. Зеркало. Já to mám naštěstí otevřený daleko, takže vidím, že běžím na vás přímo. Druhý horor. Bude přechod. Trapa na mini. Přechod. Je daleko, ale. Čiž mám šelku, tyjo. Dobre, mastery byla. Jde ty mastery hlavně potom. Ale se bete si dali kvůli dva. Ještě briketa dole. Já to vyseru do píče už, ty vole. Co tady máme? Jsem se zavřel strašná píčovina, Ethereal. Já to budu pozdě. Čím kýmba. Packu z tanku. Já v té čtvrtý fázi jsem fakt starajte, abyste o to, abyste měli rozestup. Tý další těma duchama. Bude přechod za chviličku, jo, tak bacha. Tam koule za ličky jdeme, jo? No, když jsi na první stán, jo, já jsem stanoval okay. Tady ty kvůli. Ok. Ty stanou tři teď. Riketka grabt. A jdeme po tobě. Dvojka, jeden. Odkyry za 15. Tady už jsem normálně první. Já. Lolek má Valkyru. Čestí, jo. To jenom nějak dostal, jo, tady, to je tady, to je tady, to je kokot, vole, já už nevím, tyjo. Jak tam by ještě, ještě skočil, to. Co tohle bylo, vole? Jsem neviděl obrázky na fore. To mě jde kolo, jestli můžete. Ti nejde to kolo? Píču, až jdeš, ty vole. No. Defile. Defile dobrý, bude úplně v píči, super. Do Valkyrie hned takhle. Na jedničku, vole. Bacocha dohealovat. Mora to dohealovat. Zase briketka grab. Jenom to negrab. Lenriel dole, resnout ho. Jo, na druhý čeho tím battle. Zapojím pestěž. Má refila. Bafněte. Na dvojku. Dobrý, to bylo to nejhorší, teď to už je docela sranda. Defile vychází v pohodě, jo. Na hvězdu. Ještě pátku albo kinga, prosím. Já hnedka, teďka ty vole tanci lítej. Bacu problém. Hnedka. Dobrý, dobrý, staňte tu a jedem. Pojď stáň, jsem si nehodil. Pachaličkým 42%. Já jsem to musel ať můžeme přejít.
ňuk ňuk. Piču, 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 piču. Dobrý, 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 jeďte, jeďte. Pojďte, pojďte, defile, za pět, jo? Bude defile, ale pojďte, třeba tady k tomu kraji, ježíš. Tomu jde nepřechání. Nebuďte moc u kraje všichni. No. To je jedno, nějak tam prostě vlezem, že jo, to ono. Co, ustřílejte. Je to na vás rangetka. No, asi tak, no. Dobrý. Pouští mám na mastery. Co jde, Nendry, mám, nevidím. Při tebe jsem. Dobrý. Gavara, Gavar. Ty vole, úplně na druhé straně, ty vole, to je jak na schvál. Prostě. Těm, to, co to bylo? Ještě... Restuje utina, jo? Jo, vole, míčka, míčka. Jo, sorry, sorry. Utina už nemůže? Vy jste, on je tam ten limit na ty tři, ty vole, snad. Tři to je kozy, ne. Tam vůbec nemá bejt, ty vole. Ještě. A co ti to napsalo jako? Ani nejde resnič. Takže oni dají 30-minutový cooldown a nejde resovat, vole. To jsou frajedy prostě. Ty vole bez zero, to je v piči, že? Kuram, healuj. Třetího také Andrejo. Přechod. Ne, to je demence tohle, co tam má. A ten spirit okolo mě proběh, ten tam běžel, okolo mě proběh a čafnul mě. Jednou musíme zabít aspoň, ale. Byl jsem daleko od něj, docela hodně daleko. Hmm, nestihli jsme ho. To nevadí, on bo hodně si jede. Nastřed. Nekástil jsem jim. Charlotko, hvězdičky. Jdem. A... U toho kruzu nastavíme. Dohýlujte to, v klidu. V klidu, v klidu. A jdeme. Jdeme, jdeme, jdeme. To byl můj fakt, co stojíme na křížku, healujem. V toho výklinku pak půjdem. Jdeme. Jdeme. Tady se zastavíme. Klidu. Jdeme. Charlotka. Nervit, prosím. To volka také si je možnost. A ven rozeběhnout defile. A defile se rozeběhnout. To já jsem vůbec neviděl, vole. Také spiritu. Ono není vidět, no. Utáhněte. Spirity. Na sebe, jo? Dobrý, jeden spirit, ale na hlavu, jo. Pojďte trochu víc doleva. Defile za 10. Jo, defile za... Za 5. Za 5, tak se trochu rozprostí. Za 5. Defile začíná. 3, 2, 1. Olet. Sobě. Pejča. Benryho tam healujte, já se nedostanu přes ty dvě. Ale dosmažte tam někdo ty spirity dva. Jdeme na druhou. Na druhou stranu. Defile za 15. A ne úplně jo, ne úplně. To nás vtáhne. Defile bráš venku. Stop. Zase jdi na střed. Mám, budem tam 50 sekund, máš 30 sekund čas. Na střed. Hvězdičky. Až jsme všichni a běžíme. Dáme si asi safe spot, tady vedle ty jak bouchne, kousíček. Nám to padá na hlavu sice, no. Pojďte pryč, pojďte pryč, pojďte pryč. To je dobré. Šup, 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 šup. Dobrý. Jujte v klidu, tam jak to spadlo, tam půjdeme, jo. Tam jak spadlo před náma vepředu. Jestli chce do innervate, utině, řekněte. Tam vepředu padla jedna, tak tam zase půjdeme. A zapněme ty duchy nad náma. A jdeme, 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 jdeme. Zapte ty duchy, zapte. Musíme to proběhnout. Tak, tady se stojíme, stojíme. Ducha nalevo. Zabijete ty duchy. A jdeme, jdeme. Musíme jít, musíme jít. Dobrý. A dokončit tady k tomu kraji a rozběhnout. Na to defile. Dobrý, dobrý, dobrý. Dobrý, tady můžeme být. A všichni nahromadu. Další defile až za 20 sekund. Bacha duchové, jo. Dobrý, na druhou. Za 10. Při tom rozestupy při tom přesunu. Rozestupy při tom přesunu, jo? Prostě to zapěhnete. A až po defile klíčovi. Po defile klíčovi, teď rozestupy. Defile. Dobrý. Dobrý. Ty duchy.
Teď mě kytujte, jak můžete. Já jsem dělal bublinu na některých. Super. Do mě. Dá práce. A druhou, ne, jdeme. No, zase na tu půl cestu, jakoby půl cestu, na surf spot, vlastně na Harvest, jo? Tak, super. Všichni na střed, zase opět. Líp, pojďte, už je to jenom tohle. Ticho. Na střed. Na střed. Hvězdičky. A jdem. BTV, za minutu hero můžeme. Už máš tu bombu, jo? Pojďte doleva, pojďte doleva, pachná tu bombu. Všichni doleva od té bomby. Sejtěte to, rychle to dohýlujte, ať se může hýbout. A jdeme, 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 jdeme. Smažte všechno, co vidíte. Tady se zastavíme v to výklenku. Od co vidíte. Já předu, ta bomba, ta bomba. Nad nám je bomba, bacha. Jdeme, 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 jdeme. Hej, bouchli do bomby, tady se zastavíme. Někdo něco říkal, kdo co říkal? Innervej a navo, jdeme, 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 jdeme. Bacha na tu bombu vlevo, bacha na tu bombu vlevo. Ta vepředu, rozeběhnu. Rozběhněte se. Rozběhnout se a pak dokončit zase ten... Dobrý, nahromadu. Za minut bude hero, za chvilku hero. Já, dobrý, nahromadu. 3 sekundy. Facha spirity. Hero. Pičo, pičo. Jeden se vám dostal z kres. A pryč, pryč, už jdeme. Rozběhnout se. Defile za... Pět. Defile za pět. Za pět, takže potom zase nahromadu, jo? Ostráli čepak. Defile. Bacha, spiriti. Čo, ujebte ho už. Ty spiriti vybouchejte hlavně. Někdo, kdokoliv s bublinou. Čo, pojďte! Pojďte, pojďte! Je to, kurva! Pojďte, pojďte! Defile za 10. Oh, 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 oh. Jdi, ne! Počkejte, teď to musíme pomáhat. Na střed, na střed. To prežijte hlavně. Klik. Na střed. Rolujte to. A dám, jdeme, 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 jdeme. Pojďte tady trošku dál, ke krahy. Hymny, všecko. Stojíme, tady se zastavíme, jo? A ať vás to netahám moc. A jdem, musíme jít. Tady se zastavíme. 8 sekund. Ještě pojďte, pojďte, ať nikdo nechcípne. Stojíme. Ještě pozor na dech, jo. Bacha, bombička, bombička, jdeme, jdeme, jdeme. A do vašte už nejde. Jo, má 9, má 9! Jo! Je tam. Jo! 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 It's complete. Gratulujem teda. A začal mi hučet sluchátka, vole. Ty až na to je můj fail, tak to docela šlo, ty. Krásně se tančil, krásně se tančil, jak jsem vás tady pozoroval. Dobrý, to je skoro jako Kalegos, vole. Ty vole. Ah. No, vyplatil se nejít spát, no. I když, ty vole, jsem dělal faily jako svině, ty vole. Pičo. Ne, já jsem... Já taky ne. Mně se to kouše, vole, když jsem zahrával, chápeš? Já nemám místo na disku. Jo, já jsem druhý. My jsme vlastně druhý. Já jsem druhý v damage. Ne, nejsteš, Morat je první. Mě tak buší srdíčko. Já jsem 18 mám 5600 DPS, no a co? Kdybys viděl, jak mě buší. Já jsem lepší než jde. On dal jsem briketu, jo, na tu nejdůležitějším fightu. Bude video, ty máš rudiči? Jo, rudič je dobrý, vole. A chci tam ten řev, vole, jsem to chrát, ne jak u Kalegos. Tam jsem ho upřel. Já bych to ještě o polovinu lepší. Jako ty vole, já jsem tady usínal u toho, taký fail, co jsem dělal, ty pičo, ty vole. To jo, já už potřebuji se učit na zítra. No, ten paladin, jak nás toho ničky dělat nedáme, jak nás líbnul Antra, vole. Jak šel do, já už nevím, jak se jmenovat. Ten než se vykecá, to je strašný, co? To nedáme už 40%, ty vole, vibe.
Jo, serem na to, slyším. To jo, vůbec, ani nepřemýšlejte na takovou věcí. To by bylo docela hromadnej skra, kdyby fakt všichni skočili, nechtěně. To by bylo docela jako... Server restart in 30 sekund. Ty budeš a skladaš toho, vole. A bacha, vole. Aby nespadne instance, vole. Ty vole. Tak jde, můžeme si to, pojďte. Narazíme to, šmejda. Jaaa. Teraz ma napadá, ja budem mať titul na Lokovi. No go. Vyhol som ho. Oh, fokus, fokus ľudia, fokus. Jo, oni nevíš, čo zvedli. Rudy Fury, Rudy Fury. Jako, jako kurevský štěstí, že v poslední fáze není infest, jo. To asi jo, no. Runic power! To bysme bez Orantana měli pěkný problém. Defile, tečera. Lakujste se, čo? Já bych se rozběhnout, bro. Defile odmíma. Tak to ne, bro. Máš oteckýho mounta, bro, jaký to je pocit. A on nepadl mu meč. Teda ani sekera. Kurva. Go z demora, teď rovnou si ho rupí. Padla ten nejšot, jo. A doufám, že na něj budeš jezdit. A je tam, ale dokonce pro Luky má na všechno prostřed. Já mu ninžnu, počkej. Vejde, you don't have permission. A you don't have been recognized to loot that item. Proč? Kuň můj. Proč? No jo, je tam. To já už se bá, že to ty vole, to kata, to o tohle nevyčistíme, máme to. Hej počkej, ono máme tady poná jenom jedno HC, HCTčko jo, tak to ať se jdou vysedat. Ty vole, ne, to si čekal. Když jsme začali progresovat liče, tak jsem to říkal, vole, že jsme vždycky vyčistili všecko. Jo, a bylo to vydržet, vole, žádný poraženecký prostě, no se, to bylo přesně zlom, že jsme se nebyli schopni dostat, vole, přes třetí fázi a najednou jsme byli, vole, na 19%, takže jo. Bylo prostě z, ty vole z 60 na 19. Nevyberaj to, urobe prvé fotku. Light of down. To je fakt, light, to light of down. Já to tam zase nechám, chce, tam ale to bych chtěl udělat, tady ne, škoda, že tady nejde mont, že by si vlezel na koně rovnou, ty vole. A bylo to jako, bylo to hlavně hodně čistý, jako ten kill, až na to Aerontact okolo jeho proběh a ta čerku tam vzali duchové. Jinak bylo dobrý, jako, ta bubna byla fakt dobrá. Nevím, do jaký měli tam byly ty duchové pošéfovaný, ale... Já jsem to nepomluvil, já jsem ho mimo, a kdo se neměl, on prostě mě ťafnul, co se tam. Víš co, holku, ty jsi dál, lepo, jo, mi to řek, jako. Jako... No to je úplně vidět, ale to nevím, ale to nevím, jak jsi měl. Já jsem se upal preto, lebo já jsem nestihal doběhnout a išli po mně, tak jsem si ho... Jo, ale co chubíš, proč jsem tak nízko, já jsem byl v každý velký rach, ty jo. Ale rozlézte se okolo vagíny. A já jsem si hodil proto. Možná bychom mohli tohle za něj, on je maličkej, pojďte za něj, jakoby, koukejte takhle a... Ty ležíte, a rozhodte se, říkám zase širokou hlej monitor, takže rozumně můžete být. Nech ty marky, jo. Marky nejsou nebo vidět, já to mám, že jo, to je schozený. A co chupu, ať budeme vedle sebe. Trochu rozestupy lidi, přece nechcete ty vole být půl centimetru od sebe, že nebudete vidět, to je lepší být někdo na metr, je to jedno. Udějte. No, no, nebo ať si klidně někdo sedne před něj, to je v pohodě. Prosím vás, velký petit. A ten medvěd, hora, ten medvěd, ne, čo jsem vlastně, že... Počkej, ticho, Linkči. Co pak? Nikoho si zased. Že jdem off, že už, okay. Keď budeš dávat, ne? 20 minut, to jsem přišel, Linkči. To je dobrý, kočka, rodiče, to nežíme. Jo, lidi, když tak, já tě mám jakoby částečně za ním, za tím velkým zeleným šéfem, tak když tak, no, třeba. Třeba tak, dobrý. Je tady natural, potom se zase obráceně. No tak dobře, tak já to ještě ale pak si to sundáš. Kdo s tím doprve? Neběhejte lidi, prosím vás, neběhejte teď už. Ty dživ se můžu vyvolat, nemůžu. Neodpalujte si nic strašně. Máme udrženo, ona to bude mají chodit, třeba kvůli šardu pro Lukyho a tak, ještě, no, zítra nejdem, takhle to je. No to je jasný, máme to vyčištěný.
a možná zkusíme, uvidíme v pondělí. Prosím vás, prostě vypněte elementály. Já chci udělat nějakou normální fotku, jako elementály je strašně zábavný, vole, dokud jsou vidět lidi, ale jako ono, když pod tím není vidět raid, to je na hovno, jako nepůjčíme tady elementála, vole. Jako takže zítra si dáme volno a zkusíme v pondělí, v úterý. Ani toho draka. Tak ho zkusíme možná na hard, jako uvidíme. No já chci na hard, já ještě nedal. No ale zítra ho nebudem. Zítra volno. Proč to je před náma? Šli jsme dneska, dáme volno zítra. To je fér. A Trien se může jít opít, můžete se jít opít všichni, teď je k tomu důvod. Ne, no, já zítra budu nějaký malý důvody. Já nechci dělat protokol. To je super, nevím, tolik času na protokol. Ne, já nechci ale draka. Ale Bon je oběšenec. Tam myslím, ale jdu se na prvaze, na opráce. Kde je Bon? Vzadu. A Jern tam taky. A Pejo taky oběšený. Ale Bon vypadá oběšený. No a už to sundal. Ty vole. Jo, to já říkám, že vás miluju někdy. No, Tocko by to taky mohli si zabít, on má jeho do všude se stavě. Proč nás kouká, tady nebyl mě ten Tyrion. Bo to chudíš na pouště dvanu. Nevěří prostě, že... On to znásilnit. Vlastně, ty vole. Ne, ale pozoraj. On kouká na mora, to on mi zobral koně, to je můj kůň. A já vám, on se znásilnit tyčem, to nekrfil, čekáš, odejdem. Kdo zbírá šáty, ruky? Ruky, no. Jo.